Dobrý den. Vítejte u dnešního ASMR s kolonelem Sandersem. Jako první zde máme bramborové lupínky z KFC, do kterého se lahodně zakousneme. Stripsy jsou tak dobré, že k ním nesmí chybět asiatiko omáčka, kterou si teď otevřeme. Asiatiko omáčka je také velmi dobrá a můžeme si do ní také namočit bramborový lupínek. Dej mi odběr, díky. Ne, fakt, dej ho tam.